zábavná nahlášení Bouška 0. Čas běží, Bouška nástup, připraví se Varšále. Základní pokus je dobrý. Druhý pokus. Do západní pokusu Josefa Maršálka domácího závodníka. Maršálek už nám zvyšuje na 95, ale 93 nakládáme pro druhý pokus Milana Boušky. Takže taky jdeme, že nakladači 95. Nakladači 95, děkuji. Chlapci nám zvyšili. A jako základu to má nahlášeno Vlašic, Karel, Maršálek, Josef, Ječovek, Marti. Čas běží Karel Vlašicovi. Čas 100, Vlašic zvyšuje na 96. 95 na čince Maršálek nástup. Činka upravená, Vlašic nástup, připraví se Pejska. Činka upravená, Pliska nástup, připraví se Večvář.
100 kg na činku, dva základní pokusy na této hmotnosti, pořadí bešváš, kečuaj. Činka upravená, bešváš nástup. Zůstává pro základní pokus Martina Vyčulka z Kopřivnice a připravuje se na maršálek. Činka upravená, Vyčulek nástup. Často Vyčulek zvyšuje svůj základ na 101. 100 kg zůstává pro druhé pokusy, maršálek nástup, připravit se Vlašic. Zůstává pro Karla Vlašice a připravuje se na Kouška. Činka upravená, Vlašic nástup. Činka upravená, Vyčulek nástup, připraví se Priska.
se nezdařil, 101 kg zůstává pro Tomáše Prisku a jeho první pokus. Čínka upravená, Priska nástup. Zpívání šumpa. Připravený se Mičurek. Čínka upravená, Mičurek nástup. Čínka upravená, hobiacký nástup. Thank you.
Činka upravená, Josef Čenák, Léta Kofi Trenčín. Základní podpis je dobrý. 105 zůpán zůstává pro Ulrika Bečváře. Hned se nám zvýšil svůj základ. Činka upravena, Bečvář nástup. Činka upravená, Priska nástup, Bečvář se třetího pokusu vzdává. A na 106 se připravuje Hoviacký. Činka upravená, Martin Mičulek. Já se
Čirka Otravena, Martin Šulc, Teodora Janc Praha. Základní pokus Matěje Šulce je dobrý. Stavě druhým pokusem. Stavě na činku a budeme měřit 2 minuty Matěji Šulcovi. Šulc zvyšuje na 111, takže 109 kilogramů zůstává odřeny Hoviackého z Boskovice. Činka upravená, Hoviacký nástup, Šulc připravit. Závěrečný pokus, pokud je šlo.
se připravuje Aleš Kadlec. Činka upravená Matěj Šulc, 114 kg. Bohužel třetí pokus se nezdařil. 118 kg na činku pro základní pokus domácího Aleše Kadlece. Na 120 se připravuje pšena. Činka upravená, 118 kg. Činka upravená, čas běží a naše kadlece. Zůstává ročník se pomenáře reformu a nastupuje Josef Šerák. Zůstává
dá pro třetí pokus Aleše Marlence a na 122 se připravuje Hanáček. Upravená, 127 kg, běží 2 minuty pro druhý pokus Jana Hanáčka. Thank you.
A když se například pokusí, nastaví 5-minutová pauza, zásadka na nohu jsou nejnižší 105 kg.